Ať už jste kdekoliv, kamkoliv máte namířeno. Nesmíte nikdy zapomenout, čím jste a jak jste se tím stali. Tělo se musí podřídit vůli. Hlad a žízeň, dokonce i krev ve vašich žilách je slabinou těla. Ovládněte je a ovládnete sebe. Bolest živí slabost. Pamatuj. Utrpení existuje jen proto, že existuje slabost. Musíš nenávidět slabost u ostatních, ale nejvíce ji nesnášet u sebe samého.